štědrýho dne přijel nákup. Matej se nám nechtělo. Tak Eliášku, no. Jdem na 24. Pojď ji rozbalit. Jo. Saně! Hustý! Ale musíš nám to smontovat. No tak jo. Já to smontuju. Konečně saně, veď, a je po kalendáři, už nám tam vůbec nic nezbylo. Veď, je úplně prázdný. Že jo? Jo. Ty je budej. Ty jsou hosty. A počkej, tady ještě vypadlo. Stojanky nám vypadly, veď. Takže tohle všechno jsme měli v kalendáři. Kupovali jsme, nebo kupovali. Přítek nám to přines. Ano, Cry Babies. Možná neví, co ještě neznám Cry Babies. Táto, miliony. No určitě, tam budou. Šup, skoč pro ně. Miliony. Vyť, Vítku, třeba vyhrajem. Teď tam bude milion a budeme bohatý. Až už tam je milion. Jo. Tak já jdu stírat, jo. Tam je sněhulák. Takže na losu za 250 korun. Máme kilo. Tatínek vyhrál 100 korun. Tohle by potěšilo, tady je dvojka aspoň. A to se vyplatí. A pak máme poslední kalendář, Eli, doneseš ho? Jo, to je skoč si do misky. Skoč si do misky. To je Vítko, veď nechtěl, až se dívej. Za rok tady bych byla to úplně stejně. Skoč si do misky, táto. Tak rozvaluj. Táto, to budou určitě, který jsi neměl. No, to je tam smysl, jsou ty nový prý nějaký. Jo. Co jsi říkal? Ty jsem ještě neměl. Ty jsi to úplně zadlačila tam. Wow. To jsou voně, táto. No, paráda. Ukáž. No. Ty jsou jediný, který tam jsou, jinak jsme tam měli furt jenom čokoládový a ty klasicky žlutý. Tak ochutnáme. Snídaně. Jo, já si bez mě růžoval. Ženka. A dobrý? Ty s vodičkama jsou lepší. A Vítek má taky novinku, chutná ti to? Děti si hrajou, jsme stále v pyžamkách, já jsem si stihla akorát vyžehlet vlasy a nějakou česat Elišku, ale to je sice 5 minut, ale už je to dávná doba. Stromeček nám svítí a v toce dávají pěkný kraviny. Takže tam jdeme najít něco smyslplného a hned až zabavím dítičky. Tak můj manžel. A dneska jsem Vánoce. Má zadek. To štici, tak zase látu. Ne. Tady. Koukáš se ten alkohol. Co děláš, můj drahý? Pomazánku. Rybičkovou. Jo. No, smrdí celá kuchyně od ryby, vyvětrám, jo. No a potřebujeme cukroví. Že jo? Tak vydání cukroví. Potřebujeme cukroví. Co? Cukroví. Kdo bude péct? Jo, nikdo nebude pít. Dáš si cukroví? Jo! Tak už se nese cukroví. Jo, Vítek se tady zase vzteká. Ňaam. A co ty, mimino, jdi s náma vaří? Nebo co s tebou? Co s tebou? Dobře. Tak, my už máme hotovo. Na táto. Pěkujte pro mě. Uh-huh. Já mám tady snídaní. Že to budu mít jednou rukou, ty kráso, adrenalin. A jdeme na pohádky. Vlastná hlína, která se natvárla. Ale tam tam mluvila. Tak to už je slova. Tak, nám Vítek spí, právě tady koukáme na chobotnice z druhého patra. A co tady vládu jahodama. Já jsem se zase hodně činu. Senda je přímo u zdroje, takže ten má všechno. Eliško, jdeme rozkrojit jablíčko? Jdeme udělat vánoční zvyk?
jako vánoční hvězdičku. Mhm. Jestli ji tam budeš mít pro štěstí? Jo. Tak jdem? A co lodičky vánoční? To nemám, ale mám olovo. Pláč, pojď. Co mám začít? Řezej. A ještě, přidej. To vidíš, zabírá to sílu. Je tam. Je tam. Je krásná, budeš mít štěstí příští rok. Zjistit, jak se dělá tohle. Máme tady celou vánoční sadu nalití olova. Tak já? Vážený zákazníku, děkujeme za zakoupení výrobku, tady sadu správně. Maximální pozornost věnujte především ostatním instrukcím, tímto symbolem s vykřičníkem. Tak tady je, co to znamená. Na rozehřátí použijte vždy větší plamen, nepoužívejte nikdy čajovou svíčku. Andělíček, stromeček nebo dárek. Andělíčka pro babičku. Andělíčka pro babičku. Vidíš, už je z toho placka. Jo. Takhle, ale po troškách, jo? Dávej to tam. Kapičky. To nejsou kapičky, tato. Co to je? To ještě rozhodím. To je rampouch. To je rampouch? Já v tom vidím slzy. Ale jako, jestli se shodnem, tak tam vidím hada. Hada? To největší, když se podíváš. On je tady i napsaný. Had, jo. Mm. A jo? Jako, jako, může to být i plot mužské fantazie, ale jasně, může to být i had. A had je pokušení a moudrost. Já si myslím, že výplot mužské fantazie, to určitě je nějaký výplot mužské. Nás je tady jenom strom srdce slunce. A pokud to chceš brát jako srdce, tak tím pádem je to láska té bránou poznání. Ano, pak poznáš, no. Láska štěstí. Dvě děti na krku. Já nechci, aby to poznáš. Jsou to rampouchy? Jsou to rampouchy. Ty kráso. Tak to ani nechci vidět, co to je. Jo, ale já se zavíš. Tím nesmí se jít Eliška. Nesmí, jo. Koukej. To je zmuchlaný pudl. Vidíš tam taky zmuchlanýho pudla? Hele, viděl jsem v tom pudle teďka. No kdo si tu vyspal? Vyspal jsi se dobře, posem. Vítku. Miminko. Ty vždycky zmizíš. Lásko. Ahoj, vyspáno. Mimi. Nejoblíbenější vánoční pohádka, bez kterých bych já osobně teda absolutně vůbec neměla Vánoce, je... Špekla pro štěstí dvě a jednička. Tak, my jsme se převlíkli. Šoupme se trošičku. Máme šatičky, už nemáme pížo. Teď se jdem dělat vlásky a... se pak musím namalovat, teď nejsem jak mrtvá královna. První dáma na holení už je hotová. Hodíme ti to, počkej, takhle. Dopředu. Ukaž otice. Koukejte, jaký mám krásnýho andílka. Pojď se ukázat tátovi. Ty jsi krásná, táta je v pyžamu. Kdo se to oblíká tady za frajera do košile? Kluk. Ty frajere, ty jsi ale krásný, ty jsi krásný kluk. My jsme se teď fotili, Elinka je taky princezna, tady už se smaží, dosmažilo, vypadá to. Dosmažilo. Asi víc toho jako nedělej. A sice už je v ložnici totální apokalypsa, takže ji nemůžu úplně natáčet, každopádně už jsem taky upravená. Je ze mě aspoň tak nějak trošku člověk, je tady fakt borčus. No a už budeme večeřet a za chvíli přijde kouzlová noc. Stále vůbec nevíme, jak to uděláme, nemáme žádný plán. Ale jak to dopadne, že jo, děti? Jo, a tohle mi dal. Nebylo to náhodou na stole na prostírání?
Já zhasnu ještě, abych vám ukázala, jak to tady je krásný. Nebo aspoň já z toho mám dobrý pocit. Moc se mi to líbí. My už máme po večeři. Tenhle celou dobu prudil, zrovna kaši, chuda kaši chuť neměl. Prostě s miminkem to nenaplánujete. Je unavený, takže by spinkal, takže tady řešíme co. Ale teda půjdeme se projít ven s nosítkem. A pak budeme čekat jenom Francíska. Pojď, Eli. Já se těším na dárky. Na dárky se těšíš. Já jsem se jo, mě se chce taky brečet. My už se chystáme ven, Honda jít. Mám ten nejvtipnější outfit ever. Protože mám králinky, černý rifle, a mi ta sukně. Páležka. Já to podobně, ale tam má aspoň bílý punčochy a u dětí to je takový jako, že jo. Vidíš něco podezřelýho? Jo. A co? A vrátili jsme se z hledání, Ježíška jsme nenašli, ale fouká tam šílený, ale fakt šílený vítr, Vítek se mi stekal v nosítku, no nedali jsme to, Ježíška zašla potřeba čůrat, drama, hrozný, ale už jsme doma, nějak jsme to zvládli a teď šel teďka ještě pročíká, aby nám toho Ježíška nevylekal, veď, tak se tady takhle válíme pod dekou, buďte pane číšník, že jo? Buďte pan můj číšník. Nemá Elinka, ještě boty. A nebo ženích, jak jsi říkala? Ženích a malá nevěsta. Mm-hmm. To můžeme sedět třeba hodinu, jestli nemáme volné. Tak můžeme sedět třeba 2 hodiny. Je tak. Musíme počkat. Ještě času. Co tam je? Jdem spolu do Betlema, dumaj, Ježíšku, panáčku, já tě budu kolívat ti, Ježíšku, panáčku, já tě budu kolívat. Tak se do toho pust. Co bude dělat? Já nevím, co mám. Poradíš mi. Tak. Ty máš asi nový vysavač. Nový vysavač. Ven? Jo. Jo. No hustý, ten jsem si přála, viď. Jo. Fakt jsem si přála takovýhle fén. Jo. To teda jako jo. Koukej, Vítku, máme fén, bež mi hezkou malinku. Děkuji, Ježíšku. To je ta pepi nová. Nová! Fakt jo. Jo. Pepi nová. Ukaž mi to. Ukaž. A doufám, že tam bude i to. Teda. Ona umí cinkat. Ve škole zvoní. Tak, my už máme po Ježíšku. Co na něj říkáš, Eliško? Já jsem chtěla úplně pištět, když jsem ho uslyšela jeho zvoneček. Ale byli jsme potichu, viď? A co dárky? Dárky byly úžasný. Tak to jsme rádi, že se ti líbily. Tady to modrý, co tady vidíte, to považuji za nejvíc family goals.
Samozřejmě máme spoustu krásných dárků. Nebudu je ukazovat z jednoho prostého hlediska, všichni to tušíte. Když je ukážu, polovina lidí bude nadávat, že to je prostě moc, a druhá polovina bude zase říkat, ježiš, jenom. Takže tomuhle se vyhneme. A já už bych se s váma, s Eliškou, za celou naší rodinu chtěla rozloučit, popřát vám krásný zbytek svátků, krásný vstup do nového roku, viď? Já. A vstupte do něj hlavně ve zdraví. Takže my se s váma loučíme, děkujeme, že jste s náma byli celý prosinec, celý vlogmasy. Mějte se krásně a příští rok. Ahoj! Ahoj.